Another rainy afternoon. I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch. Cause I don't wanna feel anything. Wish you'd stay. Stay here beside me. This isn't how it's supposed. Ahoj, tak já vás zdravím u nového videa, dneska je 1. října, už je tady říjen, hrozný. Když se podívám za okno a vidím tam ty muškáty, tak už si každý den říkám, že musím udělat podzimní výzdobu. Na jednu stranu mi to přijde ještě docela brzo, protože ty muškáty se teď zpamatovaly a jsou relativně pěkný. Na druhou stranu si chci zase tu podzimní výzdobu užít, a už někdy na konci listopadu, nebo kdy už zase přemýšlím o vánoční výzdobě. Je to takový krátký období, kdy je ta podzimní výzdoba, přitom se mi hrozně líbí. Takže už jsem něco koupila. A chci tak jako postupně začít s tou výzdobou, ale nechci to moc přehánět. Takže jenom tak decentně ukážu vám, co mám tak už vymyšlenýho. Jinak kluci byli minulý týden nemocný, 2 ze 3 a mám takový pocit, jestli to na mě taky trošku nesedlo, takže si vařím čaj s citronem a medem. Dopoledne jsme byli s mužem v Lidlu na nákupech, mají tam nějaký akce na takový ty proteinový, já nevím, tyčinky a tak, pudinky, to s tím proteinem, tak jsem si koupila takový ty sushi, tyhle cty. A vždycky jsem si kupovala takový s příchutí a teď tam vůbec ty s tou příchutí neměli. Byla asi za 9,90 nebo tak nějak. Nějaký nákupky jsem taky udělala, už dřív, ne, teďko dneska, to vám taky ukážu, něco mám objednanýho. Ještě z Bomprixu jsem si objednala ještě záclonu a rohošku, jakože do podzimní výzdoby. Pak jsem byla v Pepku, už jsem byla asi ve 3. Pepku a nikde prostě nemají takový svícínek, scháním z aktuálního letáku, jsem si chtěla koupit a chtěla jsem se podívat tam na deky a úplně jinou nabídku tam mají, nebo v každý prodejně mají něco jiného. Někde to měli úplně vybraný, někde měli jenom něco, někde neměli skoro nic. Ale třeba v Actionu už mají Vánoce, ale úplně brutálně, tam už je vánoční zboží, vánoční ozdoby. To jako už mi zase přijde, že to je moc brzo, no. Tak člověk se teďko naladil na Halloween a na podzim a oni už mají Vánoce, když jsem se odhodlala to koupit, jo. Hlavně, že vám jsem říkala, když uvidíte něco pěkného v Actionu na Halloween, tak neváhejte a ono to platí asi i pro to Pepko teda, no. A pak jsem si tam vzala takhle ještě jednu dýničku, protože my nemáme na zahradě, nemám dýně, tak tam měli, myslím, kilo za 17,90, tak jsem si takhle jednu vzala, že si dám před vchod. No a pak jsem vám chtěla ukázat, co jsem koupila v Actionu. Tak, tohle je ta houbička Scrub Daddy, to už jste u mě viděli, já to mám ještě pořád takhle originálně zabalený, protože používám pořád Scrub Mami, i když ta už je taková horší. Už bude skoro na vyhození, ale mám ji fakt dlouho. A jak jste mě poučili, tak Scrub Daddy je vlastně z takovýhle toho materiálu celý, kdežto Scrub Mami je z půlky vlastně taková ta pěnová houbička. Tak tohle jsem kupovala v Half Price v Liberci za 139. A teď jsem objevila tohle v Actionu. Super skraby. No a ten materiál vypadá taky takhle jako hodně podobně. Taková, nevím, co to je, vypadá to trošku jak pemza. Ale taková ta jemná pěna tam chybí z druhé strany, jo? Takže je to spíš asi jako ten daddy. No a to stálo ale asi 25 korun. Takže docela velikánský rozdíl. A taky píšou, že to nepoškrábe povrchy. Drhne skvrny a nečistoty na všech těžko přístupných místech s minimálním úsilím. Pro zářivý povrch bez škrábanců. Tohle vlastně taky nepoškrábe.
Ale může se to dávat do myčky a právě tím, jak se to dá do myčky, tak se to nádherně vypere a ta houbička vypadá pak úplně jako nová. Já jsem si zvykla používat ji jako drátěnku, hlavně na takový ty moje, nebo na ten můj modrý kastrol, modrý hrnec, co dávám do trouby. Tak já ho nerada dávám do myčky, protože mi to zabere půl myčky a pak se to stejně úplně dokonale neumije, když je to hodně tam třeba připečený. Tohle je naprosto skvělá věc a dá se to do myčky a je to jako nový. No a já jsem tady dneska dělala takový zapejkaný brambory, jenom brambory na kostičky s uzeným masem a zaliju to rozkvedlaným vajíčkem se smetanou. Strašně dobrý to je, Lilina žebrala úplně příšerně. Kluci to budou mít asi k večeři, tak jsem si zrovna říkala, že bych možná pak mohla tenhle ten pekáček umýt tou novou houbičkou, že bych to mohla zkusit, jestli to bude fungovat. Protože kdyby to fungovalo, tak je to docela dobrá cena oproti tady tomu. No a pak jsem v Actionu ještě vzala tenhle hadřík. Ale nebylo to teda v Actionu u nás v Ústí nebo v Děčíně, ale bylo to v Actionu v Liberci, i tato houbička. A já jsem kdysi viděla asi na Instagramu video o nějakým hadříku a ten měl mít podobné vlastnosti jako fialová utěrka od Viledy. To znamená, že to byl jako leštící hadřík, který nezanechával šmouhy. A já jsem to fakt viděla jenom tak jedním okem. Vůbec jsem si to neuložila, nezapamatovala jsem si, co to bylo za hadr. Jenom vím, že to bylo v Actionu a že tady takhle ten hadřík měl takovou tu ceduličku, že to nebyl jenom prostě hadřík bez ničeho. No a u nás v Actionu jsem to hledala už možná 2 měsíce. Vždycky, když jsem tam šla, tak jsem se dívala, jestli tam budou mít nějaký hadr s tímhle, ale nikdy nic. Až pak jsme byli v Liberci a tam ho měli a měli tam teda i tu houbičku. Ale nevím, jestli to je on, jo. To je ještě otázka. Nicméně píšou tady, že to je leštící hadřík. A je to třeba na okna, zrcadla, na skleničky. Takže ten bych chtěla vyzkoušet. Jestli to fakt bude jako ta fialová utěrka. Tu mám tady taky. Už takovou starší, takže můžeme to porovnat. Protože ta fialová utěrka, to je vlastně takový jako neforemný. Až když se to namočí, tak je to jako hadřík. Kdežto tohle vypadá jako normální hadr a je to docela velký teda. Je to docela velký hadr. No, ale ta se používá vlastně navlhčená a tady to není napsaný, jak se to používá, jo. Ale říkám si, když je to leštící, tak možná na sucho. Takže já zkusím, jestli na sucho to něco udělá a pak to zkusím navlhčit jako tu Viledu a uděláme takovej hokus pokus. Tak, hadřík stál asi 25 korun, takže by to bylo výhodnější, jak Vileda. Musím asi ustřihnout. Ta stojí tak kolem 50 koruny plus minus, záleží, kde se to koupí. No, tak to je pořádný hadřík. A já jsem si říkala, že udělám hokus pokus na naší lednici, která je neustále zapatlaná tady u toho madla. Jo. Jenomže tady je problém, že je to vlastně zapatlaný, ale i takový mastnější. Není to vyloženě jako na to jenom to vyleštit. Chtělo by to asi namočit. A tady píšou, že nejdřív se ujistěte, jestli jsou okna zbavená masnoty, nebo jak to tam psali. Někde to tady i bylo. Že okna a zrcátka jsou zbavena nečistoty a masnoty. Takže je to jako spíš fakt na to vyleštění. Jo. No a pak tady, co mám skříňku v kuchyni, tak tady je to neustále tady taky opatlaný, když má třeba někdo mokrý ruce, protože tady pod tím je dřez,
Takže tady mi to neustále zůstává. Na to je taky ta fialová vyleda úplně skvělá, ale řekla jsem si, že bych to mohla schválně zkusit. Tak to zkusím. Schválně jenom tím suchým, ale nevím, jestli to uvidíte. No, tak takhle na sucho je to úplně perfektní. Tam je to perfektní. Takže to by šlo. Tady mám ještě něco. Tady. No to spíš uvidíte mě možná v tom odlesku. Ale tohle jde teda dobře. Tohle jde dobře i na sucho. No a jak nám půjde... Jak nám půjde lednice? Jestli se to nebude lesknout. A budete mi muset teda věřit. Tohle už je horší. Jako, ale taky to jde dobře. Asi takhle, kdyby to bylo vyloženě jenom jako šmouhy třeba od mokrých rukou, tak by to šlo, ale jestli je tam nějaký flíček, když si měl někdo třeba něco na ruce, jako mi třeba tady zůstalo, tak to už tím suchým nejde, ale musím říct, že leští to fakt dobře. Myslím si, že by to mohlo být super třeba na skleničky, když se potřebují vyleštit. Tak to by mohlo být dobrý, nebo na příbory. Nicméně, mně jde hodně o tu lednici. Protože kdybych to musela nejdřív umýt normálním hadrem a pak vyleštit tímhle, tak to už můžu rovnou použít tu fialovou vyledu a mám vlastně jenom jako jeden hadr, jeden krok. Takže to už není pro mě tak jako atraktivní, jo. Ale nicméně, ten hadr je docela velký, takže já půlku namočím a zkusím to případně to druhou půlkou doleštím. Tak hodně to vyždímu. Ta fialová utěrka od Viledy chce taky hodně vyždímat. Jinak tam můžou zůstat šmouhy. Tak a teď se zaměřím na madlo u mrazáku a tady, kde vidím, že to je opatlaný. Zůstávají potom takové stopy, ale to někdy zůstanou i po té vyledě a potom, když to uschne, tak tam není nic vidět. Tak chvilku počkám. No. A mně to přijde teda úplně parádní. Úplně parádní. Žádný šmouhy tam nejsou. Fakt dobrý. Tak ještě bych mohla zkusit zrcadlo v koupelně. Jestli tam něco zůstane, ale já ho mám docela čistý. Jestli jste si všimli, jak se otevřely dveře, tak ty se neotevřely sami. To někdo přišel. Normálně to vypadá fakt dobře. Zůstanou tam takový jako šmouhy, ale jak to zaschne, tak ty šmouhy zmizí ještě jednou. No a já se můžu vykoukat a nemůžu nic vykoukat, protože nic tam nevidím. Vypadá to dobře. Tak já jsem s tím hadrem ještě vzala zrcadlo, co máme na skříni v chodbě, ve stupní chodbě. A normálně, jednička, paráda, úplně paráda, žádný šmouhy, nic. Takže jako já jsem z toho zatím docela nadšená. Akorát nevím, proč je ten hadr tak velký. Jestli na to leštění, aby to bylo jako, nevím. Za mě by se z toho udělali 4 hadry. Ale zatím jsem z toho celkem nadšená, spokojená. 25 korun a dobrý hadřík. Tak jestli ho máte a používáte, tak mi dejte vědět, jak vám přijde, jestli je fakt tak dobrý, jak se mi zdá. Zatím teda lednička a zrcadlo
Na jedničku. No a tady jsem si včera večer hrála a zkouším z barevných papírů dělat takový lístečky, jo. Našla jsem to na Pinterestu a říkala jsem si, že bych si třeba dala do vázečky větvičku holou a to by byl takový lísteček, no. Takže si tady takhle s tím hraju. U kriminálky Anděl jsem to včera dělala, takže sranda. A to kluci kdysi dostali, myslím, že z Lidlu, takovouhle sadu papíru někdy od babičky na nějaký tvoření, ale je zajímá počítač a tvoření moc ne, takže to tam pořád bylo a teď jsem si na to vzpomněla, že by z toho šli třeba udělat ty lístečky. A zkoušela jsem takový ještě různý tvary, tady asi. Jo, tady je to takový trošku vykrojený. No, vůbec nevím, jestli to použiju, ale zaujalo mě to. Potřebujete mít takhle trojúhelníček, takhle si ho přehnete. Já jsem to původně dělala jako na A4. Já to ukážu, ale pak ten... Pak ty lísky jsou moc velký. A4 se dá na půlku. Takhle. A tady se to takhle v půlce, jakoby uhlopříčka, se to nůžkama rozřízne a vznikne vám ten trojúhelníček. Vlastně jako takhle. No a teď je to strašně jednoduchý, jenom to na jedné straně ohnete, ideálně, aby to bylo stejný, ne jak to mám teďko já. Otočíte a zase ohnete a takhle ohýbáte až dojdete úplně na konec. Teď to dělám teda v rychlosti. Tak, tady máte vlastně tu půlku. No a teď buď tady dáte lepidlo, anebo třeba takovou tu oboustranou lepicí pásku a takhle to k sobě slepíte a máte takovej lísteček. No a pak se různě může dělat ještě ten trojúhelníček. Třeba ještě takhle vystřihnout do takových obloučků, ono vám to pak udělá, nebo prostě různě takhle, ono vám to udělá ještě trošku jiný tvary. Určitě to někde najdete na tom Pinterestu nebo někde. No, takže to jsem si tady včera tak hrála. Pak jsem dělala jeden věneček venku, tak teď asi půjdu ven a možná budu dělat další věnec, nebo vám ukážu aspoň ten, co už jsem vyrobila. Lílinka už čeká, že půjdem ven. Jo, a tady mám kalhoty na vyprání, na lyže, protože syn pojede na lyže s gimplem, na lyžák a už by měly jet po Vánocích, nebo není to zas tak blízko, ale teď jsou docela výprodeje, tak jsme koupili tady už kalhoty a ještě nějakou bundu, protože moc vybavení nemáme, takže to musím teďko vyprát, dám to asi do takového toho sportovního gelu na praní. Teď tam mám zase už jiný prádlo, no, takže se mi to tady válí, abych na to nezapomněla. Tak Lilouši, Lilouši, jsi tady někde? Jdeme ven. Tady mám ještě sušák s ručníkama, protože už jsme dneska zatopili v krbu, protože ty 4 stupně ráno nebo kolik je, to je hrůza. Tak aby mi to všechno uschlo. Lili, tak já jdu ven, jestli chceš jít taky, tak pojď. Jdeš? Další vedení. Tak, kluci už jsou doma, tak jdem na chvilku ven. Čo hned začne štěkat. Takže tady to pořád úplně nevypadá jako podzimně. Tady se mi konečně rozjeli kopřivy, jo. Celý léto prostě nic. Liloušku. No a tady mám truhlík ještě s muškátem.
Ale mám tady koupený nový květináček z Oby. A to je drátovec. Ale takovýhle pěkný, velký. A potom tady ta Milenbeck je. Tu jsem snad ještě takhle neměla, jako v podzemním truhlíku. To bylo takhle jako dva dohromady. Tak to si asi dám do jednoho květináčku za okno do kuchyně, protože tam hodně jakoby koukám. A pak jsem si tady koupila ještě, to je myslím chryzantéma, mám takový košíčky, tak to možná dám do toho košíčku. Tady mám ty netřesky, to tady nechám. A tady mám truhlík s vřesem. To jsou tři vřesy, to je ještě z toho basíka, z toho zahradnictví. A to bude asi všechno, no. A pak bych chtěla si udělat věneček. Nebudu to nějak zase přehánět, no. Tak, tady mám materiál na tvoření. Včera jsem tady tvořila. Takže tady mám nějaký, já nevím, jestli to jsou cipřišky, tujky, co to přesně je. Ale tady ta, já budu říkat tujka, jo. Je taková dožlutá, žlutozelená. A ta hrozně hezky vypadá na tom věnečku, že je to takový veselý. No, pak tady mám další, nějak to zkombinuju. Tady mám mech. Byl suchý, naštěstí. A chci si udělat jeden mechovej věneček. No a tady už mám jeden takhle věnec udělaný ze včerejška. Tak, nevím, jestli to tady bude vidět. Tak, vždycky ten první věnec, co dělám po nějaký pauze, tak vůbec nevím, jak ho mám dělat. Úplně to vždycky zapomenu. Ale myslím si, že je docela dobrý. Ještě chce nějak dozdobit, tak pak se podívám nahoře, co mám na zdobení. Kupovala jsem si, myslím, loni v Actionu takový ty červený jablíčka, plastový, ale vypadají hezky, tak možná je tam dám. Nebo by to chtělo, buď mám tu hlohyni, ta je oranžová, a nebo nějaký ty červený kuličky z toho skálníku, ještě tady mám jeden skálník převislej, takže možná to nějak nakombinuju a pak udělám ještě teda ten druhý věneček a pak bych chtěla ten věneček z mechu, malinký, a ten si dám asi do obýváku jako takovou dekoraci, takže to budu ještě vyrábět. No a co kytičky, já teď akorát připravuju to video, jak založit trvalkový záhon. Už dělám poslední úpravy, takže zítra ho snad vydám. Takže teď už tady jako nic moc nekvete. Až teda samozřejmě na ty gaury. Potom tady hvězdnice. Akorát jsem si říkala, že takhle tu jednu jsem dala blízko pod tu hortenzi, že to tam nevypadá úplně dobře, že asi příští rok ji přesadím spíš sem. A i tady ty šalvie vyrostly po druhý a jsou moc pěkný. Tady to je takhle vidět, že ta hvězdnice tam je moc, moc taková vysoká. Tak asi to pak předělám. No a dosypávala jsem někde kůru. Tady vlastně k té nový hortenzii velkolistý, tam jsem dala kůru. A potom do toho nového záhonu, teď je docela i pěkný trávník. Tady ten můj nový záhoneček, co zítra vyjde video, jak jsem ho zakládala. Tak jsem tady dala kůru, ale dala jsem to fakt tak jako jenom, aby se zakryla zemina. Protože vím, že třeba levandule nemá úplně tu kůru ráda. Protože to je pak takový to kyselý prostředí, tak tam jsem to moc nedávala. Určitě to nebude teda, aby tam nerost plevel, jo. To by musela být hodně větší vrstva. Fakt to tam mám jenom tak, jako aby se neřeklo. No a tady u toho turanu možná odstřihnu ty kvítka. Protože se říká, aby vlastně ta rostlinka dobře zakořenila, tak je dobrý ty kvítka ustřihnout, aby tu veškerou sílu dala do těch kořenů. No. Ale tady mi už asi mají kvísty hvězdnice, tak mi to je líto to
ustřihnout, protože chci vidět, jakou budou mít barvu. Tady vypadají, že budou takový tmavší, já myslím, že budou světlejší, takže to bude takový překvapení, no. A docela se mi tady chytla i ta stipa, nebo ten kavil. Možná se i tady bude dařit líp. Tady jsem taky dala ještě kůru. No, jinak je to tady už takový stejný. Už nic moc nekvete, ale ta mochna je hezká. Doufám, že bude takhle hezká i tahle ty další, co tady mám. No, kde jsi byla? Jo, vyčurat. Tak Lili, půjdeme na procházku. Půjdeme na procházku spolu. Co? Půjdeme se tady podívat na domečky, jakou kdo má výzdobu. Jo. Tak co myslíte, chce jít? Já myslím, že chce. Já nikdy to slovo procházka nesmím říct nahlas, protože pak už ji nesundám z nohy, Lílu. Jak už chce jít. Už bych nic neukázala. No jo, tak asi jdem. Tak, tady Ondra ještě včera sekal, protože tráva pořád roste. No, tady ty hvězdnice. Fakt jsou nádherný. A ty červený gaury. Ta kombinace. Moc pěkný. A tady jsem dala ten jeden turán. A tady mi vykoukla cibulka. A to bude asi ten modřenec. A vůbec nevím, kde se tady vzala. To asi někdo vyhrabal, protože tady nebyly. To budu muset ještě vymyslet, co s tím modřencem, protože to je takovej ten jiný druh. Takovej vyšší a moc se mi to sem úplně nehodilo. Takže možná to seberu a nechám to zatím doma, nebo to dám do jiného záhonu. A tady mi kvete ještě taky jedna hvězdnice a ta má být bílá. A to je taková maličkatý kvítka. Tak jdem, pojď Lili, jdem se oblíkat. Tak pojď. Pojď Liloušku. No hodná seš, hodnej. Hodnej Liloušek, hodnej. Tak, půjde se projít. Tak počkej, jak jsem ti to tam teď dala. Dobře. Tak, hotovo, oklepat. Dobrý. Pojď, můžeš zase předvíz rodeo s vodítkem, Lili. To už dlouho neviděli, sledující. Jak to budeš kousat, to už dlouho neviděli. Já nevím, proč to dělá pořád, no. Do cirkusu s Lílou. Tak jdeme, pojď. Jdeme. Tak my jsme tady zpátky z procházky a já musím využít toho, že je docela pěkný počasí. Dneska mělo pršet, ale neprší, jenom je trošku zataženo, ale je i celkem teplo. Takže můžu být venku, protože nerada dělám ten věnec vevnitř, protože si tam udělám strašný bordel. Ale zase, když už není takový teplo, tak mě mrznou ruce, nebo jsem zase nerada venku, takže prostě musím využít počasí. Takže udělám si věneček. Co k tomu budu potřebovat? Nějaký korpus. Buď se takhle prodávají ty slaměný korpusy, anebo já mám tady udělaný z nějakých větviček, teď myslím, od čeho to je. Možná z modřínu. Potom floristický drátek a nůžky. No a samozřejmě nějaký větvičky. Takže já mám tady zásobu nejrůznějších tují, cipřišků a já nevím čeho všeho. A budu dělat
takový svazečky, že vždycky si to dám takhle na sebe. A asi udělám i, že to budu střídat, jo. Takže udělám třeba, že jednou bude ta žlutá na vrchu, jednou bude ve spod. A čím uší máte ten korpus, tak spotřebujete vlastně míň materiálu. Čím ho máte širší, tak potřebujete víc, protože vy potřebujete ten korpus celý zakrýt. Takže musíte dělat vrstvy. Takže já třeba udělám jeden svazeček z téhle strany a druhý svazeček z té vnitřní strany, aby ten korpus nekoukal. Nebo můžete udělat jeden takový hodně velký svazeček, ale pak se to zase hůř dává tím, nebo přichytává tím drátkem. Takže buď si můžete ty svazečky přichystat dopředu, anebo budete prostě po každý si dávat hromádku. Jak vám to vyhovuje. No a jak začít? Vezmeme si teda korpus a obmotáme si ho drátkem. Tam bude vlastně ten začátek. Takže já to vždycky tady takhle nějak zauzluju. Takhle to obtočím a pak špičku zabodnu ještě do toho korpusu. Tak několikrát obtočím. A to bude vlastně, takhle budu začínat. Teď si představím, že ten korpus jsou jako hodiny, takže tady mám 12 hodin a tam začnu. Takže mám svazeček. Tak položím. Mám docela tady pichlavou tu tůjku, nebo ten cipřišek. Obtočím. Tak, vemu si další ten svazeček a ten zase přiložím takhle z té vnitřní strany. A zase obtočím. Tak a teď potřebuju zakrýt ten spoj a vezmu si svazeček a položím ho tak, abych zakryla ty drátky. Takže takhle. Tak a další a ten dám zase do té vnitřní strany. Takhle vlastně pokračuju, až dojdu na konec. Ten konec vám pak ještě ukážu. V půlce si většinou dělám očko, to dělám tak jako hodně amatérsky, vůbec nevím, jestli se to tak má dělat, ale celkem to drží. Nebo to očko prostě nedělám hnedka ze začátku, až tam mám několik těch větviček a pak si vždycky ten věnec vezmu, protože já nemám úplně dokonalej kulatý tvar. Takže se podívám, jak by se mi ten věnec nejlíp líbil a kde by to očko bylo nejlíp, abych ho udělala. Takže zatím ho nedělám, pak vám to ukážu. Takže svazečky a jedu, zakrývám drátek. Já se teď blížím k tomu, že si chci udělat poutko. No a to udělám úplně jednoduše, prostě takhle natáhnu ten drátek a tady si udělám očko, takhle obtočím a zase pokračuju s drátkem. Takže tady mi vlastně vznikne takový očko. A docela dobře to i drží. Nevím, jestli se to takhle dělá správně, ale relativně to funguje. No, takže mě ještě zbývá takováhle část. A tady je vždycky ten konec, je takovej nejhorší, protože si myslíte, že už tady nemáte nikde místo, ale když ten věnec ukončíte jakoby zbytečně brzo, tak potom je tam vidět mezera. Jo. Takže tady jsem kdysi viděla takovej trik,
jak udělat, abyste tady měli co nejvíc místa. A vlastně ty větvičky schovat co nejvíc tady, aby se vám to takhle přikrylo a nebyly ty spoje vidět. A nejlepší trik. Sponka, skřipec. Kdy vy si takhle tady sepnete větvičky a tady vám zůstane to místo, kde musíte vlastně dodělat svazečky. Jo, aby se vám to tam prostě pořád nepletlo. Tak a teď už to vypadá, že tady vůbec žádný místečko nemám. Když sundám ten skřipec, tak už by to šlo takhle zadělat. Jenomže když se pak na to podíváte celkově, nebo byste ten věnec pověsili, tak tady prostě to místo je takový tenčí. Takže ještě určitě dám skřipec a pokusím se tam dát ještě aspoň dvě vrstvy tujek. Aby nešlo prostě pak poznat, kde ten spoj je, kde, že to místo je tenčí. Ještě tady pořád místečko malý je, takže ještě určitě tady dám. Teď už je to fakt těžký se tam pořádně strefit. Tak, tam prý skřipec. Podívám se na to. No a už to tak asi nechám. Není to perfektní, ale už to nebije tak úplně jako do očí a teď si ten věnec ukončíme. Tak, tady mám pořád ten drátek, já jsem si to pořád držela, aby se mi to tady nikde nezamotalo. No a přiznám se, že taky nevím správně, jak se to ukončuje, ale já to dělám tak, že si to vždycky takhle odstřihnu. A pak ten drátek tady někde provlíknu, jak to jde, jak se tam strefím. Jak mám zmrzlý ruce, několikrát to takhle provlíknu. Tak různě to obtočím a pak vždycky ten konec takhle zapíchnu do toho korpusu. Takhle to tam přimáčknu a musím říct, že se mi nikdy nestalo, že by se mi to nějak rozpadlo ten věnec. Teď si najdu to poutko, což je tady. A věnec bude nakonec vypadat takhle. No a teď ho ještě nějak dozdobit, což je z mojí fantazii vždycky největší problém. Jak to dozdobit? Ale nějak si poradíme, ale to bude možná zase až v nějakém příštím videu, až budu ukazovat podzimní výzdobu, tak uvidíte, jak jsem to nakonec vymyslela. Ale bude to jenom takový fakt decentní. Dám tam asi ty jablíčka a něco tady ze zahrady. Nebo tady mám ještě nejrůznější traviny, takže bych mohla tam třeba... Ono se to dá, že si ty traviny dá jenom takhle jako zapíchnout a schovat pod to, nějak to udělat. Prostě něčím takovým přírodnějším. No jinak jsem to zakřikla, začalo pršet. Ale pršelo jenom malinko. Lelča to vůbec nepostřehla, že prší a je unavená z procházky.
Tak já jsem tady druhý den. Brambory se snědly. Až teda dneska, protože se zase ukázalo, že jednomu synovi to nechutnalo, ale to nic. Mám tady tu houbičku z Actionu. A tohle je ta scrub mami. Tu jsem měla zrovna v myčce, když jsem o tom vykládala. Kdy takhle vypadá po několika měsících, opravdu měsících používání, kdy používám jako drátinku na čištění nejrůznějších připečených kastrolů. A tím, že se potom dá do myčky, tak vypadá fakt jako nová a vůbec nějak nezapáchá, jako třeba klasická houbička. Takže opravdu vydrží hrozně dlouho. No. A shodou okolností jsem dneska zrovna četla nějakou recenzi na tuhle levnou houbičku, asi za 20 korun. A psali tam, že se to absolutně s tím originálem nedá srovnat a že se za chvíli rozpadla. Takže já to teďko vyzkouším a hned vám řeknu. Je to tady, tadleta, jo? Jinak ty vlastnosti by měly být podobné jako u toho originálu, to znamená, když se namočí do studené vody, tak zůstane takhle tvrdá a když se namočí do horké vody, tak změkne. Takže já si dám horkou vodu. Takže to by možná mohlo odpovídat. A jdem na to teda. No, takže musím říct, že umyla opravdu pěkně, ale otázka je, jak teda dlouho vydrží a co udělá myčka, protože ji hodlám zkusit dát taky do myčky, jo. Je pravda, že tady se moc ty nečistoty nedržej, tady v té je to horší, tam to nějak jde hůř, ale možná jsem neměla jsem srovnatelně připečený pekáčky, jo, takže zase tak úplně jsem to zkontrolovat nemohla. Nicméně budu ji testovat, zkusím do myčky, zkusím používat delší dobu a samozřejmě vám to zase v některém příštím videu řeknu, jak to dopadlo. Tak mám tady zase dozor, Linku. Já jsem vám chtěla ještě ukázat, že mám nový typ pantofle, už jsem vám teda ukazovala, ale už je mám upravený i na míru, tou horkovzdušnou pistolí. A to jsem vám vlastně v tom videu vůbec neukázala, že když vám pak jako tak skvěle sedí, tak vy vlastně, když je chcete takhle skopnout, tak to nejde, protože opravdu vám perfektně sedí přímo na vaší nohu. A já už jsem tam měla takový povolený, ty modrý. A teď se nemůžu na to zvyknout, že když potřebuju se třeba převlíknout, nebo když jdu do sprchy, tak prostě neskopnu ty boty a musím si normálně pomoct rukou, abych si je sundala, jo? Tak to je jenom takový ještě jedno. Jinak se s vámi pro toto video loučím a budu se těšit zase příště. Ahoj!